Strana 31, cvičení 2, přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. 3 minuty rovná se 180, na to si vezmu tu tabulku. Takže se rovná se 180, mělo by to být, protože toho je víc menší jednotka, nižší, takže by to měly být sekundy, ale já to musím ověřit. Mělo by jich být 60, že jo? Tech sekund v jedné minutě. Takže já zkusím těch 180 ničeho, viděli třemi, 18 děleno třemi, 6, 0 k tomu 60 a vychází to, tak to opravdu sekundy jsou. Dvě hodiny, 7300 dvě hodiny, kdybych to vydělil dvěma, tak dostávám 3600, tak to jsou zase sekundy. 480 sekund rovná se 8, no, minut nebo hodin, takže já to vydělím, 480 děleno 8, to se rovná 6, takže je tam jenom 60, tak to jsou minuty. Tak, a 480 minut rovná se 8, takže to je něco podobného, ale hodin, protože to je vyšší jednotka a tady máme ty hodiny. No, na tu úvahu to není úplně jednoduché, takže prosím vás, zkuste si C a D, tabulku vám tady nechám na pomoc. Tak, jak se vám dařilo? Uvidíme. 240 sekund rovná se 4. 20, 240 děleno 4. 6, 60, 60, takže to jsou minuty. Ono, na ty hodiny by jich muselo být daleko víc. 20 minut rovná se 1200. Takže 1200 děleno 20, 120 děleno 2, to je 60, tak to jsou zase sekundy. 1 hodina 3600, tak toto to je tady přímo, tak to jsou sekundy. A 10 hodin 36 tisíc, tak to je 10 x 3600, tak to jsou zase ty sekundy. Takže tady to šlo asi trošku lépe a rychleji než ta úvodní část. Podíváme se na řešení. Máme to správně, takže fajn. Takže jsme se zase trošku posunuli v dovednosti převádět jednotky času.